Tak ahojte, já vás tady vítám u dnešního videa z nové hry Rainbow Six Siege. Začala mě ta hra určitě dost bavit, hraju již dlouho, ale neviděl jsem, kdy mám natočit. A dneska přišel ten čas podle mě, ale moc Čechů to ani nehraje tu hru, nebo spíš nenatáčí. Takže já jsem si rozhodl začít natáčet a teď rovnou už jdeme do hry. Tady máme na pozadí Solid Snake, protože je to nový agent v této hře. Je to lehký. Jsou prostě útočíš a bráníš, jo? Útočníci se snaží zneškodit mobu a obránci to musí zabránit, jo? Já vám to budu vysvětlovat i v průběhu hry, takže musíme počkat, než se nám to načte. Tak, momentálně už nám to našlo hru. My jsme fialoví a nepřátelé jsou červený. Barvy si můžete nastavit, jaký chcete. Já to mám tyhle. Tak, jdeme banovat. Určitě já bych banul Muta, protože může zneškodňovat ty drony, který se můžeme pak dívat, kdo kde je. Jako Mira taky, ale já spíš toho Muta, protože Mira moc proti mě nehraje, jo, Fuse, to chápu. Ten dropuje ty bomby. Tak já bych se spawnul na plachetnici. A teď jsem se oblíbil hodně Nok. A hraju přibližovací skop, ale asi si to možná pak změním. Protože to s ním strašně moc kope. Tak. Oni si vzali do káby, tam může volat, Solid Snake vidí přes radar, Jana si může vyslat klona a Termite může prorážet zdi. Tak, už jsme tady, my jako útočníci vždycky s dronama začínáme hledat bomby. Takže se jdu podívat tady dolů, aby jsme tam věděli, kde ty bomby jsou. OK, teď už vím, že nejsou dole, že spíš jdu hledat nahoru. Nice, už je našli, takže jsou tam. Jdeme najít a skenovat hráče. Aha, jsem někde ve slepý. Nevadí. Musíme někde najít. No, tak asi tam nedojedeme, nestihneme to za 3 vteřiny. Já to trošku se to seká, he? Teď tady běžel hráč. Tak jsou tady i kamery, přes které se oni můžou dívat, takže... Já spíš nejdu tudy, to jsou takový, nechci říkat, že hlavní dveře, ale občas tady někdo kempí a potom nás zabije, takže já jdu přes střechu. Okay, tam na... Soukolám, že tam nikdo není. Mají smoke, ok. Počkej, tam hodím drona, abych se podíval, jestli tam někdo je. A já jsem to říkal, že má rušičky ten mute. Aha. Nevadí, tak jsem umřel. Přišel jsem a zabil mě brokovníci, koukejte. Ok, to bylo celkem random. Tak počkáme a budeme doufat, že to hráči vyhrajou. Dobrý, tak teď je to 1v1, tak můžeme doufat, že to první kolo vyhraje teď jako s tím, no, to, co ještě žije. Okay. To mě by mělo už jít trošku, že 50 vteřin. Je to třeba i stihnout defusnout. Počkej. Někdo mě vystřelil. Yes! Vyhrali jsme v prvním kole, v tomhle kole jsem nic tam udělal, bohužel tam přišla brokovkou, mě prostě odpálilo. Nevadí. Tak doufám, že se v tom druhém kole zlepším. Teď budeme zase zakazovat, takže určitě zakážeme toho Muta, kterého jsem původně chtěl. No, třeba všichni ho chtějí. No, měl jsem pravdu. Mě nemá koho banou oni. Termite. Ten to vyhrál, ten jako poslední tam byl. Já jdu teď na plachetnici. Tak už se nám to zase načetlo a jdeme hledat bomby.
Podle mě si myslím, že budou zase nahoře, takže dolů jezdit nebudu. On se mi to trošku seká tady. Mně. Takže to bude možná sekat tady trošku v tom vašem videu. Za to se vám jako omlouvám. Jo, tak jdeme nahoře se podívat. Našel jsem bomby. Marknul jsem je, ale bohužel mi zničili kameru. Tam vpravo nahoře vidíte, jsem marknul Solis, doktora a Viameho. Tak spíjáme na ostatní drony. Je tak jako nám co dělají, ale nevadí. No dobrý. On se netrefil, no nic. Taková minus aura trošku. Nevadí. Jsou zastav nahoře, já půjdu asi jenom radši, abych zase neumřel. Tam někdo je. Tak, nebudeme to řešit, budeme jinde. Já jdu jen hudy. Jdu dovnitř. Já jsem vůbec neviděl. Až potom. Cheats. Nevadí. Jdem splitnout ty hráče. Nice. So dead. Tak mám první 2 klavy hraní, teď ještě jedno budeme útočit a pak se to prohodí. Já přemýšlím, jestli si nevezmu někoho jinýho. Mám doka, že mě zabil. Nedej mu se, ok. Asi vezmu asi někoho jinýho. Jsem staveniště. Ale vezmu si to. Tak, musím vzít. Nevím. Já si vezmu Billboarda. Vezmu si Ash, abych mohl ničit ty stěny. Už nám to zase načetla, jdem zase hledat, takže předpokládám, že budu zase na stejném místě. Jenom když vyhrajou, tak můžou jít na jiné místo. To nemůžou na to stejně. Slyšel jsem někdo vystužování a bohužel Bůh, oni budou podle mě. Aha, jsou někde tady. Jsou nahoře. Někdy někde je našel. Já docela jsem sakak. Tak, jsme tady. No, ty lagy, to je blbý. Bohužel no. Jo, dobrý. Já jsou tady. Tohle patro. Ne, to bylo až tohle horní. Já mám takovou zbraň, že můžu prorazit nějakou zem. Ale jako dřevěnou, nemůžu tady rozbít všechno. Co mi zachce. Takže nápad, že...
Počkej, kde je? Claymore primed. Nice dead. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Aspoň kill jsem si teď dal. Nice. Je to 3-0, takže si vyhrám, to bude bezchybný vítězství. Banujeme útočníka a banujeme Fuse, protože ten je fakt otravný. Ten dropuje bomby a to tě zabije i na dálku, že to úplně nesnáším. Takže toho banou vždycky hned. Jako zase miru. Nechápu, co není tak opět, jako já jsem ji taky docela dlouho hrál. Ale už pak mě přestal bavit, já hraju Smoka. Že můžu dělat ty pleny a to je docela dobrý. Už se nám to tady načítá. Chvíli počkáme, ale už to budeme chvilkáme, takže my teď bráníme, takže budeme vystužovat a zabraňovat vlastně tady tu místnost s těma bombama. Takže osnatý dráty. Teď ještě nebudu blokovat, teď za chvíli. Takže taky nechám, že tady nemají žádný způsob, jak nás zabít. Mám taktiku dobrou. A zničil jsem kamerku. A já strašně rád kempím na těch schodech v téhle mapě. Vím, že je to trapný, ale... Co? Tady si to když tak pohlídám. Tady ty osnatý dráty, takže uslyším, že někdo rozbíjí. Na kamery se podívám. To mi jich moc nemám, no. Krásu, tam má jedno. Oni střílel. Ale je to zbyt. Ten teda jsem marknul jedno, ale už tam bohužel není. Bohužel jsme prohráli, to je poslední kill. To byla chyba, že jsem nezabil tam Titan, co tam ležela. To byla velká chyba. Nevadí, ale i když teď vyhráme, tak už to bude hotový. Ok, tak už si dám zase vybrat, zase. Vzal bych zase nahoře. Zase Smoka. Můžu tam ochránit ty bomby. Tady se osnáče. Já už tady nebudu. Já jsem byl zjištěn skenem od dronu, takže někde musí být.
No to je, a, našli bomby, nevadí. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Nevím kam, kde budu. Budu možná tady. A my jsou tady blokovaný, ona nás tady zablokovala ta týpka. Já budu asi tady za tím stolem. Hej, hej. Je tam smoke, aby se tam plončal. Oh, to není dobrý. Jsem byl, jsem úplně neviděl. A až pak jsem... Je. Jim smoke. One friendly remaining. Down to 15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds to go. No, Mission failed. All friendlies have been neutralized. jsem nedal. Nevadí. A mě vybrali mýho smouka. No já nevím, koho teď budu hrát. A nevím, koho si mám vzít. Vezmu tady maestra s kulometem. Ten smok je docela oskill a já zatím nehraju to moc dlouho, abych měl jako nějaký skill. Takže ještě nejsem jako tak dobrý v té hře, i když občas jsem třeba mega daří, ale občas třeba vůbec. Protože jsem prostě fakt, že úplně špatný. Jsem přišel před chvílí ze školy, takže... Nejsem ještě jako moc rozehraný, jo. Takže se nám to už načítá. Mám zase organizovat, ale jsem pokazil. Když jsme v jiném patře aspoň. Já přemýšlím, že půjdu někam jinam. A potom všem půjdu záda. To se lágy. Ok, mám plán, že se lehnu. Ok, si dám no. Bomb location compromised. Plan accordingly. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Tak tady se lehnu. No tady. Nevadí. Dobře. Tam půjdu. Nice. Aha. Já jsem si, že to je můj teammate. Tohle mířil. Ten podle mě, nechci říct, že neměl šanci. To 2v2. 1 op 4 remaining. 2v1. Musí dát. Už mě zapněl na kameře. Si ji nikde neuvidím. Tady. One friendly remaining. 1v1, ne. Čekat, prosím. Tam vyjde, zabíjí. Prosím. 50. No teď vyjde, ona vyjde. 10 seconds to go. Nice. Op 4 eliminated. Vyhráli jsme, je to 4-2, no myslím, to je konec. Úplně nevím. Myslím, ať už je. Nice, vyhráli jsme. Já si myslím, že tohle je z tohohle videa úplně všechno. Jestli se vám líbí Rainbow Six Siege, tak určitě dávejte like a odběr, pište do komentářů, co byste třeba chtěli v tom Rainbow Six Siege natáčet. A já jsem moc rád, že jste skvěli do tohle videa až do konce a těším se na vás, tak čau.